Příští zastávka Starodejvická. Příští zastávka je na Znamení. Starodejvická. Příští zastávka Pod Vyhlídkou. Příští zastávka je na Znamení. Pod Vyhlídkou. Příští zastávka Macharovo náměstí. Příští zastávka je na Znamení. Macharovo náměstí. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Vozovna Střešovice. Příští zastávka Sibéliova. Příští zastávka je na Znamení. Sibéliova. Příští zastávka Norbertov. Příští zastávka je na Znamení. Norbertov. Příští zastávka Náměstí před bateriemi. Příští zastávka je na Znamení. Náměstí před bateriemi. Příští zastávka Kalichova. Příští zastávka je na Znamení. Kalichova. Příští zastávka u vojenské nemocnice. Příští zastávka je na Znamení. U vojenské nemocnice. Příští zastávka vojenská nemocnice. Vojenská nemocnice. Příští zastávka Poliklinika Petřiny. Poliklinika Petřiny. Příští zastávka Větrník. Větrník. Příští zastávka Petřiny. Petřiny. Přestup na metro A. Příští zastávka Sídliště Petřiny. Sídliště Petřiny. Příští zastávka Libocká. Příští zastávka je na Znamení. Libocká. Příští zastávka Litovický potok. Příští zastávka je na Znamení. Litovický potok. Příští zastávka Ruzyňská. Příští zastávka je na Znamení. Ruzyňská. Příští zastávka Ruzyňská škola. Ruzyňská škola. Příští zastávka Drnovská. Příští zastávka je na Znamení. Drnovská. Příští zastávka Nádraží Ruzyně. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Ruzyně. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Ruzyňský velkoobchod. Příští zastávka je na Znamení. Ruzyňský velkoobchod. Příští zastávka u Prioru. Příští zastávka je na Znamení. U Prioru. Příští zastávka Brodecká. Příští zastávka je na Znamení. Brodecká. Příští zastávka Divoká Šárka. Příští zastávka je na Znamení. Divoká Šárka. Příští zastávka Divoká Šárka. Divoká Šárka. Příští zastávka Vlastina. Příští zastávka je na Znamení. Vlastina. Příští zastávka Sídliště na Dědině. Sídliště na Dědině. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Příští zastávka Vlastina. Příští zastávka je na Znamení. Vlastina. Příští zastávka Divoká Šárka.
Divoká šárka. Příští zastávka Brodecká. Příští zastávka je na Znamení. Brodecká. Příští zastávka u Prioru. Příští zastávka je na Znamení. U Prioru. Příští zastávka Ruzyňský velkoobchod. Příští zastávka je na Znamení. Ruzyňský velkoobchod. Příští zastávka Nádraží Ruzyně. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Ruzyně. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Drnovská. Příští zastávka je na Znamení. Drnovská. Příští zastávka Ruzyňská škola. Ruzyňská škola. Příští zastávka Ruzyňská. Příští zastávka je na Znamení. Ruzyňská. Příští zastávka Litovický potok. Příští zastávka je na Znamení. Litovický potok. Příští zastávka Libocká. Příští zastávka je na Znamení. Libocká. Příští zastávka Sídliště Petřiny. Sídliště Petřiny. Příští zastávka Petřiny. Petřiny. Přestup na metro A. Příští zastávka Větrník. Větrník. Příští zastávka Poliklinika Petřiny. Poliklinika Petřiny. Příští zastávka Vojenská nemocnice. Příští zastávka je na Znamení. Vojenská nemocnice. Příští zastávka u Vojenské nemocnice. Příští zastávka je na Znamení. U Vojenské nemocnice. Příští zastávka Kalichova. Příští zastávka je na Znamení. Kalichova. Příští zastávka Náměstí před bateriemi. Příští zastávka je na Znamení. Náměstí před bateriemi. Příští zastávka Norbertov. Příští zastávka je na Znamení. Norbertov. Příští zastávka Sibeliova. Příští zastávka je na Znamení. Sibeliova. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Vozovna Střešovice. Příští zastávka Macharovo náměstí. Příští zastávka je na Znamení. Macharovo náměstí. Příští zastávka Pod Vyhlídkou. Příští zastávka je na Znamení. Pod Vyhlídkou. Příští zastávka Starodejvická. Příští zastávka je na Znamení. Starodejvická. Příští zastávka Bořislavka. Bořislavka. Přestup na metro A. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus.